Ahojky, my tě se Zeriksem vítáme u nového videa. Jak už z názvu správně tušíte, máme zase novou motorku. Ano, je to Kawasaki, jak řekl ZX, jednou kava, navždy kava. Celý průběh, jak jsme se k ní vlastně dostali, uvidíte v následujícím videu. Ale ještě než se k němu dostaneme, bych chtěla říct jednu zásadní informaci, a to, že jsou i tací, kteří mají blbé narážky na to, aby ZX kavu zase nerozbil. Ovšem je důležité si uvědomit, že ZX provozu jezdí 10 let a nehoda, co se mu stala, nebyla jeho vlastní vinou, ale díky lesní zvěři. To, že druhou kavu rozbil na okruhu, je jen dobře, než kdyby se mu to mělo stát v provozu. Okruhy jsou od toho, aby ten člověk zjistil své hranice, ale také motorky. Proto, než budete dělat závěry, zamyslete se nad tím a buďte rádi, že to takhle dopadlo a že může dál jezdit. Tak, tenhle příběh už znáte. Motor vypadá dobře. Tak, něco končí a něco nového zase začne. Hlavu vzhůru, nová úprava Kawasaki. Musím říct, že takhle se mi to teda zamlouvá. Takhle to vypadá zase úplně jinak. Takhle to vypadá, kdyby tomu ani nic nebylo. Kdyby nebyl prasknutý rám. No, tady ta prasklina už je něco větší, vidíte sami. Tak, dnes nadešel ten čas, kdy první motor z Kawasaki 2004 musí do světa. Je, co to letělo? Radíčka, dobrý. Radíčky. Je to tam. Krásné dobré ranko. Je přesně, vidíte, tolik, kolik je, 4 hodiny. A my jsme vyrazili za snídaní. Tak a můžeme veselé pokračovat. Posilnění na cestu. Je potřeba. Dá trošku energie, že? Vážení, tak tohle mě zničilo. Tohle ve Zlínském kraji neuvidíte. Tak, tohle je původní Kawasaki 2004. Teta, co přežila, nebo spíš nepřežila, srážku se zvěří. A tohle už je třetí nová Kawasaki. Není to ani 5 dnů a už máme novou. Po základním servisu jsme ji byli projet. Vypadá to, že takhle funguje. Teď ji vezmeme na okruh, kde se teprve pozná, v jakém stavu opravdu je. Po pár kolech je potřeba zkontrolovat, zdali je vše v pořádku, zdali někde něco neteče. Já to jenom kontroluju. Jo. Že to kontroluju. Jo, takže dobré, jo? Jaká si taková podvozek má? A při této příležitosti vzniklo video, jak vypadá naše rande. A museli jsme na kavě odstranit spoustu nedostatků, aby s náma mohla na Slovakii. Ze Zlína to máme 227 km. Během cesty jsme se zabavili. Kochali se krásami Bratislavy. Neustále kontrolovali naše zaskládané miláčky. ZX nezapomněl dodržovat pitný režim. Sláva na zdar výletu! Jsme tady. Welcome to Slovakiary! Fuhá, tak to dáme. Po 2,5 hodinách jsme na místě. Co, vyspaný do růžova dneska? Ne. To chyba. Nevím jak tebe, ale mě tady budili ti lvi. Mě taky, no. Že jsi taky slyšel. Minule jsem měl pěknější číslo, jsem měl jenom čtverku. Ano, a teď máš trojčísly. Ale nebo nejsi v tom sám. Já budu lepit taky za chvíli.
kam se chystáš? Nikam. Odpočívat. To mi řekni ty, proč budeme odpočívat. Proč? Protože my jsme ujeli jedno kolo a spadlo tam tak 6 lidí určitě a zrušili nám to hned po prvním kole. Takže jsme museli přijet a vlastně vy už jste ani nenajeli. Budeme muset počkat. Takže by ses mohla ještě vyslést, ať se v tom neuvaříš. Kolik kol si ujela dneska? Měřený? Tak 3. Tři měřené kola. Nic moc. Nic moc. Já 5. To je dobrý. Jo. Dobré, hodně štěstí. A teď vám přiblížím Zedixovu nezbytnou rutinu před jízdou. Protáhnout se. Pořádně docvaknout plexi. Dotáhnout tlumič řízení na doraz. Zapnout ventilátor. Tak. Hotovo. A samozřejmě nesmí chybět záda. Tak vyskytly se nám zase komplikace. Počkej, já to názorně ukážu. Ano, ukáž to. To je trošku větší komplikace, když chcete brzdit a podobně. Když jsem jel, a tak se mi to propadlo. Jsem to zmáčkal takto a říkám, oh my god. Hrozné. A tady je to ruplé a už to předchozí majitel svařoval. Naštěstí je tu skvělá parta lidí, takže sehnali jsme i nové řidítka a jdem to vyměnit, ať může Zedik zase lítat. Teď jezdí moje skupina, třetí trénink. A já místo toho šrubu. A Zuzanka dojela trénink. To ne to. Vypadá zničeně. Tak předchozímu toho majiteli ruplo. Svařil to. Mě to ruplo. Tady je někdo unavený. Naše, mě není dobře. Jak to? Úplně se mi dýcha. Moc velké vedro. Obrata bolí. Je to háj. Jak jste sami viděli, všem zakázali kamery na přilbě, tak jsme hledali nové vhodné místo. Záběr zezadu nic moc. A zepředu to není o moc lepší.
se, jak sami vidíte. Vidíte, jsme v pořádku, já to i jsou, to jsou nejkrásnější západy slunce. Ano, z okruhu, tak to má být. Tak to máme nejradši. Přesně tak, máme to rádi. Dneska bych řekl, že motorky jsou v celku. Motorky fungovaly ano. Perfektně, motorky vezeme v celku domů. Ale ani jeden nejsme spokojeni. Ani jeden. Dneska prostě je úplná katastrofa. Když jsem tady byl poprvé před těma třema rokama, tak jsem dal stejný čas, tak dneska. Jo, možná jsem byl o pár desetin lepší dneska, než před těma třema rokama poprvé. Ale prostě dal jsem tady teď stejný čas, jo. Prostě katastrofa. Protože... Ale to má velké ale, taky musíš říct proč. Jo, ano, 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 jako má to velké ale, že? Prostě... Má to velký zásadní důvod. Ano, a ten důvod je tady tato zatáčka konkrétně, jo. Sami jste viděli, jak dopadla naše druhá Kawasaki. A ty jste měli vlastně šanci vidět, jak jsem jezdil na třetí Kawasaki. Jako už, to už není ani vtipné, že? Prostě třetí Kawasaki, to už je takové... No to... Kdo no, se to má vyznat, jo, Kawasaki prostě, je? Že? Prostě jedna, jo, teď vám to ukážeme. Toto je první Kawasaki, toto je druhá Kawasaki. No a dneska tohle byla třetí Kawasaki. Samozřejmě za naši kariéru ta druhá Kawasaki byla nejlepší. Ten motor si šetříme, protože vlastně ten motor, co je v té Kawasaki, tak ten je úplně brutální, ten letí úplně neuvěřitelně, to je úplně fantastický motor. Jak jsme tu byli minule, tak ten pěkný čas jsem samozřejmě dal i díky tomu motoru, že jo, protože ten motor pěkně fungoval, prostě v druhém tréninku, krásný čas, potom jsem to chtěl zabořit po 20 a prostě nevyšlo to, no, prostě, jo. Jo, byl jsem moc rozežraný, ale prokaučoval jsem to zde. Prostě nevyšlo mi to, že jo, držel jsem plný plyn. Prostě ty to musíš tady trošku prodat, abys byl rychlý tady. Protože je důležité být nejrychlejší v té poslední zatáčce, protože potom máš celou cílovku, že? Ty to musíš prostě proletět a držet celou cílovku. No, ten taková vsuvka. Takže dneska... Jako nasazení změl, odhodlání změl. Tenkrát, z toho druhého Kawasaki. Ano. Já, přesně, všechno bylo super. Bylo to až moc. Jako, musíme říct... Bylo to moc na třetí trénink. Na třetí trénink moc, no. Jako musím... Ano, jako na třetí trénink, po třech letech, když jsme byli tady, protože my přeci jen na těch okruhách moc nejezdíme, když si lidi myslí, že tady trávíme velké množství času, tak to není pravda. Vlastně my jsme tady byli v roce 2015, potom Zuzka 2017 a že jo, to sami jste viděli video. Vlastně potom jsme tady byli 2018 a to jsem měl akorát já. Ani jeden nejsme spokojení. Jo, když se podíváte na Zuzku, tak má tady vlastně zdravotní dispozici, má aspoň, že to má pěkně zatejpované, ale bohužel dneska se jelo 6 tréninků. Sice dva vlastně ti zrušili, protože hodně se padalo. Dneska tady byla hrůza lidí a fakt brutálně se padalo. A vlastně díky tomu si trošku aspoň odpočinula, ale potom vlastně poslední trénink samozřejmě dala nejlepší čas, ale zase dala čas, co tady zjela už kdysi dávno. Bohužel se nezlepšila. 4 sekundy vlastně za jejím nejlepším časem dneska byla. Já jsem byl vlastně taky přesně, že jo, 4. Ne, já jsem byl dokonce 5 sekund za nejlepším časem. 5 sekund. A když jsem byl tady po druhé v životě, tak jsem dal 5 sekund rychlejší čas než teď, že? Takže furt to berme tak, že můžeme aspoň jezdit, protože já jsem se letos ještě nesvezla ani na Repsolce, ani na cestě díky těm zádům. Takže pro mě je tohle jediná možnost, kde se můžu svést, kde můžu brousit ty kolena. Takže jako já jsem za to ráda. Časy, nečasy, teď bych je dala jakože stranou, protože tady vlastně jde to. O to si to užít a po 4 měsících taky, co bych chtěla, že každý mi to říká, prostě chce to čas, pracuji na sobě, to vy vidíte i ve videích, no jenom teď záleží i na ZX-ovi, jak se bude snažit a jak to posune dál. No já mám vlastně jako na rovinu, prostě já mám blok v hlavě, já prostě motorka funguje dobře, vychytal jsem na ní ty mouchy, udělal jsem ty vidlice a prostě spoustu dalších věcí jsem vychytal, aby mě to prostě sedělo, motorka funguje hezky, nemůžu si na ní stěžovat, všecko super, jo, ta brzdová pumpa, ta je měkká, prostě ta Kawasaki, s tím nic neuděláš, to prostě, ty je to měkké, ale brzdí to, ale prostě mám blok v hlavě, jo, když tady necháš motorku, tady jo, když tam v dáli necháš motorku, tak potom už máš blok v hlavě a on se jako těžce překonává. Snad se vám video líbilo, sami vidíte, jak se nám jezdí, ale my to nezdáváme, doufáme, že to bude lepší, budeme se snažit. Rozumíš, furt je to lepší, než jezdit po cestě, tady je to jako paráda, furt jako super, jo, super, zajezdíš si tady na okruhu, paráda, vyřádíš se, vyblbneš a potom na tu cestu, jakože tam nemůžeš tak jezdit, jo, v buchlákách a tak, takže my jsme za to rádi, že se tady vyřádíme, i když prostě nejsme spokojeni s časama, ale jako... Motorky vezeme v pořádku domů a sebe podle taky. Mě v tomhle případě vůbec nehraje roli. Tak jo. Jako spousta lidí to řeší, ale jako uvědomte si, že zdraví máte třeba jenom jedno. Důležité je si to užít. Ano, přesně to jsem chtěla říct. A důležité je, jak se člověk cítí na tom, jak se hýbe, jak se zlepšuje, jestli vidí nějaký pokrok a takhle. To je, myslím, že nejdůležitější. Což myslím,
že se podařilo a příště to třeba zase bude něco lepší. Tak jo, snad se vám video líbilo, my se s váma loučíme a zas někdy u dalšího videa. Čau, čau. Tak znovu. To je jedno, čau. Čau, čau. Takže motorky vezeme domů v pořádku. Všechny? Všechny. Dokonce i tady tu Kawasaki.